Zakázána bude i jejich drezura. Ministerstvo zemědělství to navrhne v rámci novely zákona na ochranu zvířat proti týrání. Novela už prošla meziresortním řízením. Ministerstvo už dříve zakázalo drezuru nově narozených primátů, ploutvonožců, kytovců, nosorožců, hrochů a žiraf. Nyní chce tento zákaz rozšířit. Po zapracování meziresortních připomínek stanoví přechodné období a konkrétní podmínky zákazu vystupování zvířat. Na problematiku chovu zvířat cirkusek se poslední době poukazuje stále častěji. Vznikla i petice, kterou před necelými dvěma týdny předali aktivisté rezortu. Podepsalo se pod ní 14 000 lidí. Před dvěma týdny také zhruba stovka lidí demonstrovala u vchodu do cirkusu Berousek na pražské Letenské pláni. Nelíbilo se jim zacházení se zvířaty podobných zařízení. Drezura v cirkusech je zakázaná i v Itálii nebo Řecku. Nedemonstrujeme proti samotnému cirkusu a artistům, ale proti tomu, že tam mají zvířata. Jde nám o to, že se převáží, drží v kleci a využívají pro peníze. Tyto demonstrace jsou jednou z možností, jak na problém upozornit a šířit osvětu mezi veřejnost, řekla tehdy organizátorka protestu Markéta Michaldotter. Podobný zákaz už platí v desítkách zemí. V Evropě je podle mluvčího ministerstva Vojtěcha Bílého drezura všech zvířat v cirkusech zakázána, například v Itálii, Nizozemsku nebo v Řecku. V dalších zemích, jako je Německo nebo Polsko, se o zákazu intenzivně diskutuje. Děkuji. Můžeme jásat. Aha, jaký je rozdíl mezi cvičením a drezurou? Ale nás konkrétně zajímá, jak vy mě tady cvičíte. Konkrétně tady humáně, tady humáně pozitivně. Tak jako se cvičení psi, koně. Ale cvičí se úplně stejnou metodou. Úplně stejnou metodou se cvičí. Takže biče. Takže se narodí. Ale je bičem, proč bičem? Proč to máte biče? Začíná se od mláďat. Jako proč jezdci na dostězích používají bičíky? Například. No to jsou idioti, základě... já jsem to, proč proti ním neprotestujete, nebo... Na základě zákona o demonstracích ústava, děkuji. No, tak ano, smažte, jo? Ano, samozřejmě, vás smažu na vaši žádost. Smažte mě. Takhle to nefunguje, jste na demonstraci na veřejné akci. Pokud vstoupíte úmyslně před kameru, tak vás nemusím smazat. Já zatím nevstupuji do úmyslu. Za úmysl. Já jsem za váma. Dobře. Jeden obrovský protest. Výborně. A dál? No ježiš, bylo to při 14. Tak jak se domluvíme? Vy tu jste za cirkus nebo za koho? Jsem tady za soukromou osobu. Necháte mě prosím natáčet, nebo mě budete tady obtěžovat? Nebo... Budu vás obtěžovat. Dobře, tak jo. Ale nemůžete spasit celou planetu, ale chováte se politicky. Něco vám vadí, něco ne. To není pravda. Ale je to pravda. Konkrétně nám nevadí. Ale něco vadí, ale prostě ničím se dá nic. Jo, no. A co předvádíte vy? No dík, já jsem vám taky normálně odpověděl. Na rozdíl od vás jsem odpověděl slušně. Tak nesmyslně jako. Aha. Za to vy odpovídáte slušně. Jste tady zaměstnáš tohohle? Ne. Budete si divit, ale nejsem. Fakt ne. Vy jste tu dobrovolně? Já jsem tady dobrovolně. Já to je možná ještě horší, jestli tu dobrovolně. Jo, jo, jo. To známe dobrovolně. Vy jste upad na hlavu někdy na svém životě? Ne, ale tak... Jako co si to dovolujete? Bože, jo. Aha. No. Vulgární nadávky přijdou za jednou. Já vám neřeknu, to byla otázka. Aha. Byl mi to zem... Ale směřujete k tomu, že jo? Ne, nesměřuji. Ale... To je člověk, co má v hlavě něco, by nenapsal tím, než vlastně to tam máte. No, za to ty vaše, to jsou perly moudrosti. Jo. No. A vy tam potřebovali si. Proč tady trestné si? Co? No, protože jsem cítil potřebu se objektivně vyjádřit něčemu. Objektivně. Tradice. Stejně jako třeba myslivost, dostihy, cokoliv myslí, máme spoustu tradic. Tak, a je to tady zase. Ale jak jste přišla na to, že se trestají elektrickým šokem? Jo. Tady, tady.
все надо ломать, не надо. Як ви делаете электрошоком, аби держало звіря на лаву. В старім цирку це спрацювало. В старім цирку це спрацювало. Ага, je to důležitý. Není to důležitý. Je to velice důležitý. Elektroproudem, aha. Podívejte se někdy na internet a ty videa, co tam polujou z cirkusu. Jasně, lvi, mají vymlácený zuby a dostávají krupišnou kaši. Vytrhaný drápy a dostávají krupišnou kaši pro zamletý karbonátky. A tak osvěste, jak je třeba na to. Jak to funguje? Stejně jako u psů. Ne, to není odpověď, to není vůbec specifická odpověď. Vidíš, že je to mě půlka? Nemůžete ani kočku. Tiger není stejně vycvičitelný jako pes. Vy víte, jak se cvičí psy? Samozřejmě. No, pomoci. A tak se cvičí cirkusový zvířata. Pomoci, zhodně. Ale... Jo, ty s tygrem či psy. No, ani s kočkou to tak nefunguje. Ani s kočkou, no, ale s tygrem těžko. Já vidím, jak vám lep za pomocek udělat, co jsem to zkusil. Jo, no. Nebo totiž třeba slon, že jo, hrozně rád bude dělat stojky na taburetu o průměru 60 cm, vidíte? Ne, vidíte. Jo, to určitě. Nejvíc na medvěd na skate, ale ovšem za pomocek prostě. Dobrovolně to udělám. Dobrovol. Sám bez sebe. Narodilo se sluně a nechce nic jiného, než být zavřený v pleci v Humbertu. Tak. Celkem určitě. Protože to, co tady čtu, zdravý selský rozum musí porazit zelenou ideologii a fanatismus. No. Pro boha jak? Co? Jaký selský rozum? Kdybyste ho používal, tak tohle tady nemůžete v životě napsat. Přesně tak. Tak. Sedm dní, 12 tisíců v roce, ale kvíďo, kvíďo, ať dřou, ale na sebe, ať tam jsou hrasty, ať tam vítají artisti, ať, tam ať prolítávají místo zvířat nějakým ohnivým kruhem, kvíďo, kvíďo. Cukrovky, vyházujte někam. Tak mi vyjede, zničili všechny játra, cukra, jo. Když mi vyjede, teď už spí. To kvůli nám je to tepo. My zkazili, je to. Kalorie. Už teď spí. Medvědě, teď spí. A kde ani u vás spí? Když vy pracujete, kde v listopadu taky. Starý medvědě spí. A i v listopadu už spí. Napomno. To není pravda. Je to hlas. Bez zvířat. Bez zvířat. Kulička, hamby. Kulička, hamby. Teď nikde není si to seberte. Jo, ono to tu překáží. Nedávejte to na maně, dejte se to někam jinam. A proč? Proto tady. No tak to jdete někam jinam, aby to viděli. Nejde to vlastně vidět všude. Malá poznámka, aktivisté pošlapali transparenty tady pánovi z toho důvodu, neboť když se fotografovalo, tak pán pošlapával transparenty aktivistů. To jsem nestihl zaznamenat, tak tolik jenom k vysvětlení, proč se tak stalo. Naši šouvej, kamaráde. Jak toho slona donutíte, jak to přesvědčíte k tomu, aby teda stoupil na tom stoličku? Po 60 cm udělá tam tu stoličku. Jak se cvičeje psi? Ne. Přesný, se cvičeje úplně stejným způsobem. Přesný slon. No. Dáte mu banán a on tam udělá. Jak, jakým způsobem ho tam donutíte? A jak se donutěje psi? Já se nebavím o psech. Ale já se bavím o psech. Myslíš, že budeš potřebovat nějaký donucovací prostředky na toho psa? Nějakou tyč? No nebudeš.
Ale proč bys to potřeboval na slona tím pádem? Tak ti to vysvětli, protože já vím, jak vycvičím psa, ale nevím, jak vycvičím slona, který jde na stoličku o 60 cm. Odsluňat stejnýma způsobama. Jakýma stejnýma způsobama? No jako toho psa? A to nejde, když to není zdrmestný. Co prvnáš za nesmysl? Já vím, jak cvičíš psa. Proč jsi tak vytočenej? Protože lžeš. A ti chtěl lžeš. Já v čem? Vždyť se nejenom na něco ptá. Já se tě ptám, jak vycvičíš. A já ti odpovídám, že stejně jako psa. Ano. Cukrem. Proč cukrem? Čím? Bičem. Čím? Je, hele. Neříkal jsi náhodou, že nepatříš k tomu cirkusu na začátku demonstrace? Ne? Tak proč ti tykaj a proč tě volaj? Jako, že tě zná. Ten lže, kudy chodí, vy. Ty seš šašek. Užitečnej idiot. Víš, co to je? Ne, šašek. Nic.